Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnes je pondělí a toto pondělí je poprvé, kdy vysílám pořad nad dopisy posluchačů s interakcí od 19 hodin, tedy v prime timeu, v nejdůležitějším čase, abych to řekl česky. V první řadě bych chtěl, a to je na dopisy maily, upozornit na jednu věc. Vy, kteří se snažíte přes den dovolat na telefonní číslo, které je teď zapnuté samozřejmě, 731 720 756, tedy na studiový telefon, a divíte se, že to neberu, tak je to proto, že ten telefon je stabilně zapnutý do mixážního pultu. Pokud bych ho vytáhl z toho mixážního pultu, pak to spojení zlobí. Není to, potom to není slyšet a blbne to, takže to je neustále zapojené v mixážním pultu. To znamená, že neslyším zvonění a i kdybych ho slyšel, tak nelze přes ten telefon hovořit, protože je vypnutý jak zvuk, tak mikrofon. Je to všechno přes mixážní pult. Abych mohl hovořit, musel bych zapnout mixážní pult, v podstatě bych se musel dostat do vysílání. A to je špatné, to jako nejde. Takže prosím vás, netelefonujte, kromě pořadů, které vysílám. Protože v těch pořadech, co vysílám, a je tam ten telefon uvedený, tak samozřejmě to do vysílání všechno jde a je to slyšet dobře. Když byste chtěli něco říct si cokoliv, tak mi napište SMSky na ten telefon, protože ty já si potom přečtu a odpovídám na ně. Takže prosím pěkně nevolat na telefon, který je nyní zapnutý a nyní na něj můžete volat, budete přímo ve vysílání s číslem 731 720 756. Takže ještě jednou, nevolat přes den, psát SMSky, odpovídám na ně. Ale telefon neslyším a musel bych zapnout vysílání, aby byl slyšet. Tak, to je jedna prosba. Za druhé jsem vám minulý týden slíbil, že si něco povíme o pánovi, kvůli kterému vznikla takzvaná ústavní krize. Já jsem tady řekl, že za prezidenta Havla i prezidenta Klause bylo neodvolání a nejmenování zcela běžné delší dobu. Jeden z posluchačů mě upozornil, že se mýlím, že to nebylo takovou dobu, tak jsem si to zjišťoval. Měl jsem samozřejmě pravdu já. Ten pán buď to řekl schválně, nebo se mýlil on. Prezident Havel nejmenoval od května, od 13. května do 11. listopadu nejmenoval ministra vnitra Rumla. Tak si to spočítejte, kdo byl delší s tím váháním, jestli prezident Zeman nebo prezident Havel. Tehdy žádná ústavní krize se nekonala. Žádný mainstream se nemohl protrhat, jak řval. Nic, klídek, veřejnost to vzala úplně v klidu, protože mi bylo řečeno, že zkrátka prezident Havel bude jmenovat, až uzná za vhodné. Nic se nedělo. Ale že to je prezident Zeman, který nebyl vybrán ani poprvé, ani podruhé, aby byl prezidentem. Vybrán poprvé byl pan Schwarzenberg, podruhé pan Drahoš, těmi Deep State, který nás tady řídí, a český národ jim ukázal zvednutý prostředník tím, že mu zbyla národní hrdost, půd sebezáchovy a po dvakrát proti přání těch, kteří ovlivňují dění v České republice i dodnes, tak proti jejich přání zvolil prezidenta Zemana. A náhle je ústavní krize, když prezident Zeman nechtěl odvolat ministra Staňka, protože konal jenom svoji povinnost, kterou mu ukládá zákon a na který on taky přísahal, a nechce jmenovat člověka,
pana Šmardu, který podle prezidenta nemá na to vůbec žádné znalosti a vědomosti. Jenomže by tento člověk podepisoval jako loutka ohromné penězovody, které do kultury tečou. A vážení, nejsou to vůbec žádné peníze, malé peníze, jsou to velké peníze. A kultura, ministerstvo kultury, na rozdíl od jiných ministerstev, bylo jaksi v pozadí, nikde se o tom nehovořilo. Jistě pamatujeme, jak paní, myslím, že Sommerová, se nechala zvolit ministryní kultury a po několika dnech z toho utekla tak, až jí za patama hořelo, protože viděla, co to je za svinstvo. Tady jsou ty penězovody a proto ta kulturní elita, ta fronta kulturní, umělecká takzvaná, strašlivě řvala proti Staňkovi. No, protože Staněk si dovolil to, co si nedovolil žádný ministr kultury, šáhnout jim na peníze. A znova říkám, nejsou to vůbec žádné malé peníze. Tady pán píše, že nemluvil o Rumlovi, ale o Grigarovi. Já jsem ale mluvil o Rumlovi. Jo? Takže co mi ten pán tady píše? Otaz chybu. Takže, že mě to jako dezinformátora, jako jsem já, nezajímá, píše Otaz chybu. To je člověk, tenhle ten, který, vidíte, to je ta klasika těch sluníčkářů. Já jsem mluvil o ministru, já jsem nejmenoval. Myslel, že nechtěl Klaus jmenovat Grigara. Ne Grigara, ale Grégra. Pane Oto Schebu, když už tedy o mě říká, že jsem dezinformátor, tak si aspoň zjistěte jména. Tam se jednalo o ministra Grégra, ne Grigara. Já jsem ministra Grigara neznal. Tady je aspoň vidět, kdo zná si větší pitomec. Tak a to jsou lidi, kteří nás poslouchají a kteří si jenom vybíjejí, jako je pan Otaz chybu, vybíjejí si své mindráky. Takže znova pro všechny posluchače a pro pana Otaz chybu, jednalo se o ministra Rumla, ministra vnitra, a Václav Havel ho od května do listopadu nechtěl jmenovat. Nakonec teda byl přinucen, stejně tak, jako byl přinucen prezident Zeman, který odvolal ministra Staňka a dal si podmínku nebo čas až po dovolených, až se zase sejde sněmovna, protože teď jsou sněmovní prázdniny, kdy bude jmenovat nového ministra kultury. Chtěli tam dát náměstkyni ministra kultury nebo náměstka ministra kultury, ústavní právníci tvrdili, že to je neústavní, že to nemůže udělat, takže uvidíme, jak se to všechno vyvrbí. Ale jedno je jisté, tím, že si sociální demokracie tam prosadí, koho bude chtít, tak tím se totálně, a jsem o tom přesvědčen, zamete pod koberec kauza Fight, kauza Olomouckého muzea a další rozkrádačky a odkloňování milionů do kulturní fronty, umělecké fronty. Takže takhle to asi bude. A teď se podíváme, proč tvrdí ta umělecká fronta, mně připadá jako Národní fronta, proč mluví o tom, že ho nemá prezident Zeman rád a že to je msta. On ho totiž nechtěl jmenovat profesorem. A poslechněte si proč. Ono spíš bychom se měli ptát, jak je možné, že tenhle ten člověk je ještě na svobodě. Protože podle předpisů samotné Univerzity Karlovy vůbec nemělo být zahájeno řízení, které vedlo nebo vyústilo ke snaze jmenovat Jiřího Fajta profesorem této univerzity. Proč? Sama ve svých normách a podmínkách má Univerzita Karlova, že od uchazečů o hodnost profesora požaduje 5 let soustavné pedagogické činnosti. V tabulce, k níž nepochybně poskytl podklady sám uchazeč, tedy Jiří Fajt, je doložena pedagogická činnost pouze v délce 3 let.
Jiří Fajt se tedy před komisí vůbec neměl ocitnout. My se ptáme, či je to známý, že se tam ocitl a že ta komise Univerzity Karlovy ho vůbec připustila k tomuto jednání. A další věc. Jsme zvědaví, kolik ještě dluhů tento pán napáchá, pokud se dostane k nějaké rozhodující funkci. Faktem taky je, že já jsem nepochopil ministra Staňka, který ho nejdřív odvolal kvůli tomu, že si sám sobě přidával peníze a navíc ještě, ale k tomu se ještě dostanu, ale potom ho chtěl nechat finančním ředitelem. Takže jsem si říkal, že asi ten tlak těch umělců byl tak veliký, že radši chtěl to trošičku uklidnit, to mínění. Ono se to stejně nepovedlo. Tak a teďka poslouchejte o tom pánovi. Národní galerie a aktivity pana Fajta. Fajt je člověk, který dokázal v průběhu 15 let ve třech různých institucích vytvořit nekryté závazky ve výši minimálně 120 milionů korun. A dnes disponuje rozpočtem, tedy Národní galerie, 300 milionů korun. Bylo to uvedeno, abychom byli přesní, na Parlamentních listech v Arena rozhovory. Takže tam to bylo uvedeno. Tak nestoudnost, s níž docent Jiří Fajt vykonstruoval a prostřednictvím zpřízněných duší do veřejného prostoru vznesl představu, že se stal z obětí zločinného spiknutí. Vidíme, že se zase potvrdilo staré české přísloví. Zloděj křičí, chyťte zloděje. Tohoto podvodníka původně jmenovala do funkce ministryně kultury Alena Hanáková. To byla ministryně kultury za TOP 09 a původním povoláním byla vychovatelkou ve školní družině ve Vizovicích. A v roce 2013 se za TOPku dostala do parlamentu, to bylo v době, kdy byla na vrcholu, a dostala se na funkci ministryně kultury. Vychovatelka, ani ne učitelka, ale vychovatelka v družině. Všichni znáte, kdo jste chodili do školních družin, co to bylo za dámy, tyto vychovatelky. Tak, proti vůli výběrové komise tam jmenovala toho pana Fajta do Národní galerie proti vůli výběrové komise, kterou si ale paní Hanáková sama najmenovala. A přes hlasitý odpor velké části odborné veřejnosti, tak ho jmenovala pana Jiřího Fajta generálním ředitelem Národní galerie. A aby to bylo ještě pitomnější nebo bezostyšnější, tak to učinila ve chvíli paní Hanáková Alena, vychovatelka ve školní družině ve Vizovicích, kdy ona sama byla ve dvojí demisi. Jednak své osobní podala demisi a jednak v demisi vlády jako celku. Takže to musel potvrdit nový ministr kultury a tím se stal další podvodník, pan Daniel Herman z KDU ČSL, velký příznivec německých sudeckých Němců. Ten Fajtovo jmenování ve funkci ředitele, generálního ředitele Národní galerie potvrdil a v létě 2014 ho uvedl do funkce. Ale už v prosinci, tedy v roce 2014, vypukl skandál, když se ukázalo, že si pan Fajt, můžeme klidně říci, že podvodník, řekl komerční bance, pro komerční banku byl generální ředitel Národní galerie, ohromný rozpočet, tak byl velmi důležitým partnerem samozřejmě, ale Jiří Fajt si řekl komerční bance o příspěvek k platu ve výši 80 tisíc korun měsíčně. To znamená 1,3 milionu za rok.
Takové zjištění, když se na to přišlo, tak by mělo každého státního úředníka stát okamžitě místo. A ředitel Národní galerie není nic jiného než státní úředník. Jenomže to by tam nesměl být v čele ministerstva kultury pan Daniel Herman. Ten samozřejmě Jiřího Fajta podržel ve funkci. Asi mají společné zájmy, společné cíle. Ono se taky říká, že to jsou hoši, kteří spolu mluví. Podle Foglara. Tak a aby nejen to, ale aby mu vynahradil tu ztrátu těch 80 tisíc, který mu Komerční banka neposkytla pro nic za nic, tak mu dal v roce 2015 mírných stýrných bezmála půl milionovou odměnu. A v roce 2016 více než milionovou odměnu jako přilepšení k základnímu platu, který činí 89 tisíc měsíčně. A tady se můžeme ptát, podobně jako kdysi Jiří Paroubek, dámy a pánové, nechci se vás dotknout, kdo z vás to má? A mimochodem plat, jímž se těmito slovy píštil tehdejší premiér České republiky, činil už ubohých 77 tisíc korun měsíčně. Za tak mizerné peníze by se pan Jiří Fajt asi ani nenamáhal jít do práce. Takže v té době, kdy on měl 89 tisíc a milionové odměny, předtím rok půl milionovou odměnu, tak premiér republiky, konkrétně v té době Jiří Paroubek, měl 77 tisíc korun měsíčně. A co za ním zbylo? Dluhy a jak vidíme u snahy získat profesuru i podvody. Danielu Hermanovi však ani tyto informace nebránili, když to všechno věděl, uvedení Jiřího Fajta do funkce generálního ředitele Národní galerie. A teď se poslouchejte. Pan Jiří Fajt působil, nikdy nepůsobil v soukromé sféře, aby se živil sám, depak. Vždycky se přiživoval na státních organizacích, buď je řídil, anebo byl v jejich vedení. A všem těm organizacím způsobil mnoha milionové ztráty. Ale pan Jiří Fajt, a to se taky moc nevědělo, nestojí v současné době, nebo nestál, než byl odvolán, protože to platí to odvolání, v čele Národní galerie poprvé. Poprvé tam působil v letech 1995 až do roku 1998 a za svého působení tam udělal Národní galerii dluh, který vymáhá stát za neoprávněně užité prostředky. Na jaře 98, včetně penále, činil tento dluh vůči státu, znova opakují, za neoprávněně užité prostředky, tedy za zlodějinu, ukradení, defraudaci, 68,3 milionů korun za 3 roky svého působení. Neoprávněně užité prostředky, včetně penále ve výši 68,3 milionů korun. Národní galerie požádala stát o splátkový kalendář a tento dluh splácela až do roku 2005 za pana Fajta. Jenomže v té době už pan Fajt vytvářel nekryté finanční závazky jinde. V roce 2006 se v obrazárně Pražského hradu uskutečnila velkolepá výstava Karel IV. Císař z Boží milosti, jejímž hlavním kurátorem byl, kdo asi? No samozřejmě Jiří Fajt. Celkové náklady, které správa Pražského hradu na tuto výstavu vynaložila, dosáhly přibližně 71 milionů korun. Správa Pražského hradu, zopakují, vynaložila na tuto výstavu 71 milionů korun.
Výnosy z této výstavy, tedy z návštěvníků, co placili vstupné, činili přibližně 3 miliony korun a zhruba 7 milionů korun získali organizátoři od sponzorů. To znamená, že jim na to sponzoři přispěli. To znamená, tam byl deficit ve výši 61 milionů korun. A teď poslouchejte. Za svou takzvanou koordinační činnost si měsíčně účtoval zhruba dvojnásobek průměrného tabulkového platu kvalifikovaného galerijního kurátora. Takže kvalifikovaný galerijní kurátor, což je státní funkce, musí mít na to specifické vzdělání a zkoušky samozřejmě, což pan Jiří Fajnd nemá, tak on si nechával za tuto deficitní výstavu ve výši 61 milionů korun platit dvojnásobek průměrného platu kvalifikovaného galerijního kurátora. Šikovný to pán. Ale to není vše. V roce 2012 připravoval výstavu Europa Jagellonica. Měl Jiří Fajnd, a zase to měl koordinátorem, kdo ho tam jmenoval, nebo kdo ho do těch funkcí dával, nevím. Ale je to zajímavé. Takže zkrátka, ten na výstavu Europa Jagellonica měl Fajnd schválený rozpočet 5 milionů korun a reálnou vyhlídku na další 3 miliony. To znamená, že by je opět mohl dostat od sponzorů, tedy celkově 8 milionů korun. Na tiskových konferencích potom hovořil o tom, že výstava bude stát 25 milionů korun. To je zajímavé. On podle rozpočet se dává, když je to státní, na to jsou odborníci, takzvaní rozpočtáři, kteří připraví zkušební rozpočet. Ten se může lišit o 20% většinou. A ti to rozpočetli na 5 milionů plus další 3 miliony, o kterých věděli, že dostanou, to znamená zhruba na 8 milionů korun. Ale pan Fajnd hovořil na konferencích tiskových o tom, že výstava bude stát 25 milionů korun. 14. ledna 2013 stála tato, a to jsem neřekl, že to byla výstava Praha Jagellonica v Kutné Hoře. Nakonec, podle vyúčtování, který předal 14. ledna 2013, tak tato kutnohorská výstava stála nakonec, a poslouchejte dobře, neuvěřitelných 44,8 milionů korun. Jak je to možný, když měl schválený rozpočet na 5 plus 3, 8 milionů? To je díra, co? Tento dluh, vážení, v říjnu 2012 zaplatila kdo jiný než štědrá státní pokladna, tedy my všichni daňoví poplatníci. Stojí za povšimnutí, že v závěrečném vyúčtování výstavy figuruje položka 3,26 milionů korun za předtiskovou přípravu. Ale čeho? Můžeme se ptát, a nejenom my, měli se ptát policisté. On byl totiž naplánován katalog, ale ten nikdy nevyšel. Nikdy nebyl dán do tisku. Snad nebyl nikdy ani zpracován. Uvedené náklady na předtiskovou přípravu navíc odpovídají přinejmenším luxusně tištěné 30-svazkové encyklopedie. Takže 30-svazková luxusní encyklopedie, její vydání by stálo zhruba 3 026 260 000. Od nic takového se samozřejmě u této výstavy nedělalo. O tento finanční zázrak se, pokud vím, již tehdy zajímali orgány činné v trestním řízení, ale nikdy se nikdo nedověděl, s jakým výsledkem. A vzhledem k tomu, že pán Fajnd se stal opět generálním ředitelem Národní galerie, takže asi policisté dostali příkaz nevidět, neslyšet, zkrátka, jak to bylo v italském filmu, vyšetřování skončilo, zapomeňte. Tak, když už bylo v době víceméně jasné, kdy tam nastupoval díky panu Danielu Hermanovi do čela Národní galerie, tak v
té době ještě zažádal pan Veit Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy o zahájení řízení právě k tomu jmenování profesorem pro obor dějiny umění. Celá tato záležitost jistě bude ještě předmětem živého zájmu médií. Já počítám, že to bude utlumené médií tak alternativních, ale v oficiálních mainstreamech se o tom vůbec nehovoří. O Veitovi se a o Olomouckém muzeu se vůbec nehovoří. Hovoří se jenom o tom, že je ústavní krize díky odvolání ministra Staňka. Ale proč? Co to zapříčinilo? O tom se nepíše, o tom se nemluví. Tak se podíváme na protokol ze zasedání Vědecké rady Filozofické fakulty Univerzity Karlovy z dne 20. března 2014. A tam se dá zjistit, jak už jsem říkal, že toto řízení nemělo být vůbec zahájeno. 5 let tam neučil, jenom 3 roky. Podklady, tyto podklady, a teď jsme zase u toho merita věci, podklady, které tam on podal, už mu měla vrátit příslušná úřednice oddělení vědy s tím, že vůbec nesplňuje podmínky pro zahájení tohoto řízení. A přitom nic nebránilo panu Veitovi učit další 2 roky na příslušné katedře, aby měl 5 let. A podat přihlášku k tomu řízení na profesuru znovu. A ze zápisu ale vyplývá, že si vědecká rada této skutečnosti byla vědoma. Snažila se tento evidentní nedostatek napravit prohlášením, že uchazeč bude v pedagogické činnosti pokračovat. Ale to ovšem nijak neupravuje okolnost, že Jiří Veit v okamžiku zasedání Vědecké rady Filozofické fakulty Univerzity Karlovy 20. března 2014 vůbec nesplňoval podmínku pro zahájení řízení jmenování profesorem. Pikantní je, že Jiří Veit podle veřejně dostupných údajů tuto podmínku nesplňuje dodnes. Jak se mohlo tedy stát, že s ním univerzita řízení ke jmenování profesora zahájila v rozporu s vlastními předpisy? Jak je to možné? Kdo za tím stál? A to ještě nebylo všechno. Postupně vyšlo najevo, že v rámci tohoto řízení Jiří Veit opakovaně operoval jako jednou ze svých největších vědeckých zásluh editorstvím monumentální knižní řady Handbuch zur Geschichte der Kunst in Ostmitteleuropa. Již v té době ovšem nabralo vydávání této příručky mnohaletý skluz. Ještě rok potom, kdy Vědecká rada Filozofické fakulty Univerzity Karlovy Jiřího Veita navrhla ke jmenování profesorem, z této monumentální knižní řady nevyšel ani jediný svazek, ani předmluva. K tomu se přidaly i další drobné nedostatky v uchazečově bibliografii. Takže místo profesory sklidil Jiří Veit v lednu po zveřejnění obšírného prezidentova odůvodnění, proč jej profesorem nejmenoval, přinejmenším v odborné veřejnosti pořádnou ostudu. Ale jaké bude pokračování této frašky, na to si vážení budeme muset počkat. Navíc víme o tom, že pan Jiří Veit podal trestní oznámení na ministra kultury Staňka za své odvolání z funkce generálního ředitele Národní galerie. Takže tady vidíme, jakým způsobem si tito lidé z takzvané kulturní fronty přicházejí na peníze. A já se musím přiznat, že se mi z toho chce zvracet. A to je jeden jediný člověk, jeden jediný případ. Takhle zpracován materiál o Moravském nějakým tom muzeu, nebo co to tam je, tak Olomouckém, tak to nemám. Ale v podstatě to bude něco podobného. Takže vážení přátelé, tady vidíte, proč za prvé prezident
Miloš Zeman nechtěl tohoto člověka jmenovat prezidentem, profesorem, protože on ani nesplňoval podmínky, které vypracovala Univerzita Karlova, která ho sama na profesuru nebo na to jmenování navrhla. No tak kde to žijeme? Nehledě na to, že o jmenování některých profesorů je velmi, velmi, by se dalo pochybovat. Mám na mysli například profesora Putnu, který sám nosil, a to je z toho existují fotky, že sám v Prague Pride nosil plakát nebo transparent na nějakým kusu papundeklus, nějaké krabice, kde tam bylo napsáno, že je katolická buzna. To je, prosím, současný profesor. Takého prezident Zeman nejmenoval a profesuru mu jmenoval rektor nebo rektorát univerzity. Tak vážení, to jenom jsem plnil slib, který jsem vám dával, a budeme na další velmi závažné téma, o kterých si píšete. Už jsem taky s některýma hovořil, s těmi, kteří mají na mě můj soukromý telefon. Já ho nerad dávám, abych měl klid. A tak se dáme do další kauzy. Tady vemu, Michal z Brna se ptá, kdy opět zavítá do studia Milan Vidlák a pan Doubrava. Koho považujete za největší historickou osobnost České republiky a nejhorší? Díky, Michal z Brna. Jsou prázdniny, jsou dovolené, takže je problém, já se musím nejdřív zeptat SMS-kou, jestli jsou pánové k dosažení nebo jestli jsou někde v zahraničí. A samozřejmě, že uvažuji o tom, že by se tady měli objevit. Koho považuji za největší historickou osobnost České republiky a nejhorší? Za největší historickou osobnost já osobně nepovažuji, tak jako většina veřejnosti, když byla ta anketa v České televizi, Karla IV., nýbrž Jana Husa. Já uznávám zásluhy otce vlasti Karla IV. Za rozvoj v podstatě země české, koruny české, nebo za Čechy, Moravu a Slezsko. Nicméně byl synem Francouze, a protože, nebo Lucemburčana, protože byl jeho otec Jan Lucemburský a jeho matkou byla Přemyslovna, takže jenom z poloviny byl české krve. Ale to by nevadilo. Já za největší osobnost české historie považuji už dlouho Jana Husa a jen o kousíček před Janem Amosem Komenským. Jan Hus je v současné době dehonestován. Píší se o něm taková svinstva, že se mi otvírá kudla v kapse. O Janu Amosu Komenském se nepíše vůbec. Zavřela se nad ním voda. A přitom vám řeknu, přátelé, a to mám osobně od Alfreda Strejčka, s kterým jsem se o tom bavil kdysi, spolu se Štěpánem Rakem, kytaristou, Alfred Strejček udělal z pásmo zaprvé středověké hudby a textů Jana Amose Komenského a jezdil s ním po světě. V Chile na stadionu, kde byl tento koncert, nebo koncert, toto pásmo, toto vystoupení, tak prý bylo 60 tisíc lidí. A všichni ti lidé tam přišli, protože znali a ctili jméno Jana Amose Komenského jako učitele národů. A teď si představte, že v tom Chile, myslím, že to bylo v Santiago de Chile, v hlavním městě, když skončili závěrečné středověké písně, tak mi říkal Alfred Strejček, představte si 60 tisíc lidí na stadionu, stojí a tleská. Umíte si představit, kolik lidí by se sešlo na podobný pořad na stadion v České republice? Já se domnívám, že by to bylo pár lidí. Bohužel. Protože na Jana Amose Komenského se
opravdu zapomnělo a není to, nezaslouží si to. Byl to velikán české historie. Říkám, pro mě je největším Čechem Jan Hus a hned za ním je, o malinký kousek za ním je Jan Amos Komenský. Tak a nejhorší osobnost, to je těžké, protože ta kritéria jsou nesouměřitelná. Já bych řekl, že to byl, že to byli Braniborští, kteří nás tady ovládli po smrti Přemysla Otakara II. Na Moravském poli, protože ty nám totálně vykradli stát, České království. Bída byla tak daleká, nebo tak hrozná, hrozivá, že lidé utíkali do lesů, jinak by je povraždili, a byly povražděny celé vesnice, nikdo je nepohřbíval. Vykradeno veškeré zásoby, veškerý dobytek, všechno zničeno, ani se v mnoha případech ty Braniboři nezabývali a nezdržovali zapalováním těch chalup. Takže když tam přišel potom poutník, jak se píše v těch dobových materiálech, tak tam našel hromady tlejících a zapáchajících mrtvol ve vesnicích. A ti lidé z obavy o svůj život utíkali do lesů a živili se lovem a sběrem různých bobulí. Jenomže bylo těch lidí hodně, zvěře málo. A tak si představte, že i v české kotlině docházelo zcela běžně ke kanibalismu. A tak nemohu říct jednotlivé jméno, ale nejhůř pro Čechy bylo, na Moravě to bylo také, bylo za Braniborů. Jinak ze současných osobností za toho, který nejvíce uškodil České republice a můžu říct Československu, tak považuji Václava Havla, protože on byl ten, který v podstatě zničil tady třeba vojenský průmysl. My jsme patřili ke špičce vojenského průmyslu. Okamžitě po nás, po tom, co jsme mi opustili, tak skočili západní firmy. On to byl, který se přičinil o opuštění trhů v Rusku a východních trhů v Číně, Indii. A orientoval se na Evropu, na západní Evropu. Takže z těch moderních, ale ono to je nesouměřitelné, protože vemte si jenom, co tady napáchal von Neurath, protektor, Karl Hermann Frank, Henlein, Heydrich, ten to dostal zaplaceno, ale no tak oni taky. Henlein, ten byl zatčen, Američany utek k Američanům, ale oni mu řekli, že ho vydá do Čech. Tak si rozbil brejle a s těma brejle, s těma sklíčkama se podřezal v noci a zemřel. A stejně tak utek Američanům Karl Hermann Frank, ale ty z něj byli tak zhnusený, že ho dali České republice stejně jako toho dalšího státního tajemníka Delegů a oba byli popraveni u nás. A já si myslím, že si to zasloužili. Takže to je asi k tomuhle tomu odpovědi. Tak, a teď vážení přátelé, já nevím, jestli to mám ještě to téma rozvíjet, protože v 8 hodin si chci dát přestávku, ale vemu to, abyste aspoň věděli, o čem se bude psát a volat. Řeknu to takhle. Dostal jsem hodně mailů i SMSek, kde jste se po právu podivovali nad vystoupením na ČT24 poslance za SPD pana Jelínka. Mám dojem, že se jmenoval Pavel Jelínek, ale tak jsem si požádal Martina, aby mi to stáhnul z toho archivu, tak jsem si to poslechl a můžu vám říct, že jsem se nestačil divit. Člověk, poslanec SPD, který půjde do veřejnoprávní televize,
měl by být člověkem komunikativním, statečným a neměl by být kývačem. Myslím, že předseda to je KDU ČSL Jurečka, tak ten se do něj pustil, že jsou alternativní, alternativa, že je bez podle názoru nebo podle vyjádření Národní centrály organizovaného zločinu, takže je alternativa bezpečnostním rizikem země. Pan Jelínek s tím souhlasil. A já byl na mrtvici. A řeknu proč. Za prvé, pan Jurečka napadl toho pana Jelínka, že SPD je stranou nebo hnutím, které často a rádo vystupuje na takovýchto médiích nebo v takovýchto médiích, které jsou bezpečnostním rizikem země. Pan Jelínek ani slovo, nic, jenom se zmohl na to, že některá ta média tvrdí, že jsou ve spojení s politickými stranami, s jejich vedením tedy, ale že to není pravda. Můžu vám říct jednu věc. Já jsem, když jsem to sledoval, tak jsem si říkal, já si zjistím telefonní číslo na tohoto poslance a zavolám mu a vemu ho do pořadu, aby nám to vysvětlil. Pak jsem od toho upustil, vážení. A řeknu vám proč. Protože Svobodné rádio podporuje jedinou parlamentní stranu s vlasteneckým programem a tou je SPD. Jiná strana vlastenecká není. Všechny ostatní strany, včetně ANO a komunistů, jsou strany, které buď Demoblok, to je vyložený podporovatel islamizace, euroizace České republiky, ztrátu suverenity. A ti ostatní, ANO a KSČM, ti mlčí. Jediné SPD se ozývá. A tenhle ten člověk, tenhle ten poslanec Jelínek, uškodil SPD mnohem více než dva roky trvající dehonestační snahy Aeronetu. Já jsem se rozhodl, že ho nebudu zvát do pořadu. A víte proč? Protože podporuji SPD. Jsem jeho, nebo Svobodné rádio je jeho mediálním partnerem. A z tohoto poslance bych musel udělat v tom pořadu hadr na podlahu. Protože nic jiného není, než hadr na podlahu. Jestliže tam měl předsedu KDU ČSL, který ho napadl, že SPD chodí, jeho představitelé chodí do médií, které jsou bezpečnostními riziky státu, tak tenhle ten člověk měl okamžitě říci, že SPD se nepaktuje s lidmi, kteří chtějí zrušit Benešovy dekrety, neříkají milí kamarádi, netahají je sem do republiky a nechtějí nám zničit republiku jako Mnichovská smlouva v 38. roce, posléze to chtějí udělat tak, aby to dopadlo jako 15. března 1939. Proč pan Jelínek toto neřekl? Proč se nechal zahnat do kouta? Věřím tomu, že kdyby tam byl Jirka Kobza, kdyby tam byl Tomio Okamura, Radek Koten, který tam měl být, tak by to řekli. Ale pan Jelínek? Nic. Jako malej fracek. Malej hloupej fracek se nechal zahnat do kouta. Mnozí z vás, nebo z našich odpůrců, mi tvrdí, že stále jenom omlouváme chyby nebo pochybení SPD. Není to tak. Jsou věci, které kritizujeme. Právě proto, že chceme, aby uspělo SPD. Já naprosto nechápu, jak se mohl tento člověk dostat do České televize, se kterou SPD nemá dobré zkušenosti. V každé politické straně po celá desetiletí existují lidé, kteří jsou komunikativní, kteří jsou pohotoví, kteří jsou bojovní a ti chodí do médií. Nikdo jiný ne. Kolik lidí z KSČM jste viděli v pořadech?
Jsou tam dva, tři televizi, České televize nebo jiných. Ostatní tam nevidí. Ani neznáme. Ano. Kolikrát jsou v pořadech různí poslanci, mají 78. Znáte je vůbec jmény? Ne. Protože jsou vybraní jenom ti do médií, kteří umějí mluvit a kteří se nenechají. Teda ten člověk nikdy neměl vystoupit. Já naprosto nechápu, proč nezaútočil okamžitě, když byl napaden, že SPD chodí do médií, které jsou bezpečnostním rizikem státu. To měl na mysli nás, Svobodné rádio. My opravdu jsme pro pana Jurečku bezpečnostním rizikem státu. A řeknu vám proč. Protože my bojujeme za stát suverení, za stát hrdý, za stát Čechů, Moravanů a Slezanů. A bráníme se tomu, aby nám tady poroučili zase němečtí protektoři, aby nám tady zase kradli naše zboží, kradli naše domovy. Jestli pak víte, kolik bylo vyhnáno českých obyvatel po Mnichově z pohraničí? Kdo z vás to ví? Ví to pan Jurečka? Neví. A jestli to ví, tak je ticho. 360 tisíc, vážení. 360 tisíc Čechů dostali několik hodin na to, aby si pobrali do rukou, co mohli, a vypadli. A všechno ostatní tam nechali. Já jsem tady měl pořad, já jsem tam četl vzpomínky lidí, protože se to uchovalo ještě, kteří to zažili. Tam byly případy, že si tam chtěl vrátit tatínek pro nějaké věci, které si chtěl vzít sebou, a ty orneři ho zastřelili, protože už tam neměl co dělat. Protože by si mohl vzít zrovna nějaké cennosti, které oni chtěli ukrást. 360 tisíc nás vyhnali, nebo nás ne, našich předků vyhnali. A s těmi se pan Jurečka, Schwarzenberg, ten sice není z KDU ČSL, ale je to taky takový zrádce, Bělobrádek, Herman, tak s těmi se kamarádí. A pan Jelínek toto nedokázal říct, ale místo toho přiznal, že jsou tady alternativní média, které jsou bezpečnostním rizikem státu. Ano, částečně měl pravdu. Protože podívejte se, Echo 24, nebo ta DVTV Bakalova, ta se tváří jako alternativa, přitom je to vlastizrádný. Jsou tady i další, jsou tady z televize Seznam, já nevím, všechny tyhle, které se dají řadit k těm teď mi nenapadá, my jsme se o tom bavili, tak nás napadlo daleko víc, ale teď si to nespomínám. Ale na druhou stranu jsou tady weby, které vlastenecky brání Českou republiku zachovat takovou, jaká je, pro Čechy, Moravany a Slezany, aby nám neporoučili muslimové, aby nám neporoučili Němci, aby nám neporoučila sfašizovaná Evropská unie. Pro takový stát, který horuje pan Jurečka, jsme bezpečnostní riziko. Pro stát, pro lidi nejsme. A to tam mělo zaznít. Protože podívejme se, tam dokonce pan Jurečka zaútočil tím způsobem, že i europoslanec za SPD má proti, nebo řekl bych, bezpečnostně rizikový web. Jo, to znamená Nová republika Ivana Davida. Tam se říká pravda. Stejně jako tady. A tenhle ten poslanec tam seděl. A to bylo přes ten, přes Skype, přes kamery. To nebyl být v tom. Takže nebyl ani, nemusel být ani nervózní z toho prostředí v televizi, protože seděl doma. A nebyl schopen utlout z toho Jurečku a toho redaktora fakty. A poškodil SPD. Až tady bude Tomio Okamura, budu o tom s ním hovořit. A budu hodně rozčílený. A nejenom na tohle toho pána. On tam původně měl být Radek Koten, pravděpodobně asi odmítl. Ale kdyby tam byl Radek Koten, bylo by to úplně jiné, než když tam byl tenhle ten člověk. Já jsem ho neznal. Nikdo z nás ho určitě neznal. Ale tak, jak se tam prezentoval, že přiznal, že alternativa je bezpečnostní riziko pro zemi, no tohle to řekne člen a poslanec SPD. A další věc, vážení.
Já jsem vždycky byl zvyklý. A teď se vrátím k tomu hlasování o tom šmírování tajnými službami, kvůli které tomu zákonu SPD nehlasovalo proti, ale všichni poslanci se zdrželi. Já už jsem tady jednou vysvětloval, že tím, že se poslanec zdrží, tak tím v podstatě nepodpoří ten návrh. Je to úplně stejné, jestli je proti nebo se zdrží, co se týče hlasování a přijetí nebo nepřijetí zákona. Nebo nějaké normy. Ale on je to také signál veřejnosti. Jestli SPD se snaží být diplomatická, protože jestliže při nějakém takovém sporném návrhu, který jde přímo proti smýšlení SPD, se chtějí zachovat poslanci SPD diplomaticky a zdrží se, tak fakticky ten návrh nepodpoří. Dělají to proto, aby, jak říkají, aby nebyli tak moc radikální, protože kdyby byli hodně radikální, tak budou mít svých 10% voličů a to je všecko. Ale oni chtějí být vstřícní, oni chtějí být diplomatičtí, aby získali i ty voliče, a bylo jich stále víc a víc, kteří by se mohli rozhodnout pro SPD z jiné strany nebo z jiného hnutí. Ano, je to z hlediska politologie celku rozumná cesta. Ale SPD v době, kdy byla velice razantní, byla tak razantní, že to byla nejrazantnější strana tady u nás, tak získala 536 nebo tak nějak 1000 hlasů v parlamentních volbách. Otázkou je, zdali tímto lavírováním, touto korektností, touto diplomacií a malou razancí nepřijde nejenom, že nepřitáhne další voliče, to si myslím já, ale může přijít i o voliče, kteří jí dali v minulých volbách hlasy, o těch 530 tisíc. Protože ti čekali, že se postaví rázně a budou hlasovat proti, aby to ukázali jasně národu. Ona je pravda, že když se hlasuje proti, tak se s tím v podstatě vykope příkop. A nemůže se nic jiného jakoby dojednat s tou koalicí, když jsou v opozici. A opoziční strana má nulovou šanci něco prosadit. Stálo by za to si zapřemýšlet, kolik touto diplomacií se podařilo přemluvit nebo vyargumentovat poslanců koalice, aby pro nějaký návrh SPD zvedlo ruku. Protože já se domnívám, že takových návrhů je málo, ale možná, že se mýlím, nevím, budu se muset Tomia na to zeptat. Každopádně, vážení přátelé, postup poslance Jelínka byl nanejvýš nešťastný. Já jsem přesvědčen, kdyby tam byla mladá poslankyně Hyťová, tak ta, že by si tam udělala pořádek, protože to je razantní holka, mladá holka, ale razantní. Korektnost dnešní politické době neplatí a platit nemůže. Tady Jurečka na jednu stranu napadne SPD, že chodí do médií, které jsou bezpečnostním rizikem, a on nic. On se nezmíní o tom, že oni sem chtějí přivítávat migranty, že oni tvrdí, že tady musí být kvůli pracovním silám. Oni neříkal ani slovo o tom, meine liebe Freunde, na tom sudetoněmeckém landsmannschaftu. A dokonce je sem pozvali, lidovci to byli, že můžou udělat ten sjezd tady. A pan poslanec Jelínek toto nedokázal říct. A proto jsem ho sem nezval. Protože bych byl velice, velice tvrdý. Tak, vážení přátelé, protože máme 8 hodin, tak prosím Pepu ze severu, aby to vydržel do 8:45. Já si dám teď 4 hodinky přestávku, protože jsem hodinu mluvil, a potom bude následovat obvyklá interakce, to znamená, pak si budeme povídat. Teď si dáme pár písniček a
ve 8:45 opět naslyšenou a budu se těšit na vaše telefonáty a SMSky. Tak jsem si trochu odpočinal, je po přestávce a já se omlouvám, já jsem dostal, představte si, teď v létě kašel, rýmu a nějakou chorobu, někdy jsem chytil nějaký bacil nebo jsem nastit, nevím, takže se omlouvám za to, že mi teklo z nosu. A doufám, že mi to odpustíte, protože jsem měl dilema, buď tento pořad zruším, anebo ho budu absolvovat i s tím, s tou chorobou, která mě postihla. Tak já jsem ještě zapomněl k tomu problému pana Jelínka, poslance SPD, říct jednu věc. On tím, že v podstatě hodil veškerou alternativu do jednoho pytle, tak tam zařadil i nás. Nás, kteří jsme byli jediní po vzniku SPD, kteří umožňovali panu Tomio Okamurovi veřejně vystupovat v rádiu. Nikde jinde nebyl, jenom u nás. A on nás hodil do stejného pytle, jako jsou ty vlastizrádné alternativy, které se jako alternativy tváří, ale přitom jsou proti vlastenecké, proti české, prounijní a promigrační. A takže se z tohoto důvodu jsme se museli ohradit. A věřte, že jakmile tady Tomio bude, on říká, že musí taky na dovolenou, tak i o tom budu hovořit. Tak a teď si vezmeme SMSky a znova opakuji, Pepo ze severu, jestli já slyšíte, teď už zavolejte, vy jste volal akorát, když jsem se musel jít odpočinout, protože jak říkám, jsem nastydlej, tak teď vás vezmu, samozřejmě. Tak dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane kapele, Pepa ze severu, zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím rodinu Svobodného rádia a toho kašle si nic nedělejte a rýmy, já poslední dva roky to mám to samé. Jak jsou ty bedra, tak mě se taky prostě, nejsem alergický na nic, ale jak jsou ty vedra, tak prostě taky mám rýmu. Nevím proč, a pořád taková zastydlá, jak bývala v zimě, se mi to tam drží nahoře, nevím, jestli to je tím práškováním, ale co chci říct, chci obhájit tady Svobodný rádio, protože já jsem jeden z prvních posluchačů, to mluvím i pro pana Otu z Chebu z začátku, nikdy jsem zde neslyšel dezinformaci, nikdy. Maximálně přeřek, že se člověk přeřekne jménem nebo něčím, to je lidské, to je v tom povídání úplně normální a zaplať pán Bůh, že Svobodné rádio existuje a máte naprosto pravdu, pane kapele, my jsme tenkrát začali jako první z alternativ prostě obhajovat a podporovat hnutí SPD a pamatuju si na veškerý i první tadyhle pořady s panem Tomiem Okamurou, pamatuju si veškerý tyhle začátky a musím opravdu říct, že těch alternativ je mnoho, ale zde na Svobodném rádiu se mluví jedině pravda. A asi o tom říká každý, co chce. Je toho hodin a hodin pořadů, že člověk to nemůže pobírat všechno najednou, jo. Ale říkám, já jsem vytipovaný i takovej tenhle ten čas, máme vyhrazený od 7 do 9, tak opravdu ten se snažím dodržovat a jsou to většinou ty živé pořady a takový ty věci, o kterých člověk si může prostě udělat svůj obrázek, zapřemýšlet se nad tím a nikdy nejsem ty člověka, abych, že vy, pane kapele, že tam řeknete třeba něco, co by se mi nelíbilo, že bych okamžitě volal a nebo psal a hádal se vlastně v živém vysílání s váma, že to tak není a že to je takhle a takhle. To opravdu
to je vidět právě pak ten charakter těch lidí, že oni vlastně nedokážou svoje emoce vůbec ovládat a tím pádem spadají pro ty sluníčkáře, protože sluníčkáři jsou agresivní. Jo? Oni napadají, oni nemají argumenty a vyloženě jsou utopení v tom jejich názoru a nedokážou se o tom bavit. Prostě oni jsou zaslepení tou jejich pravdou a přitom my jako zdraví lidé se o tom bavit chceme. Chceme jim dávat ty informace, že to tak není a není. Jenže opravdu to je těžké. V dnešní době oni radši držej ten telefon před očima, než aby se s člověkem podiskutovali v klidu. No. Jako je to prostě stěžitý. Ale chválím prostě Svobodný rádio, chválím úplně maximálně a opravdu jediná alternativa v České republice, které se dá věřit. No, a na to přísahám, jak jsem přísahal na holej pupík. Fakt je ten, víte, ono, když se teďka vrátíme ještě k tomu pořadu, kterým jsem hovořil, buď jsou někteří lidé, se snaží být příliš korektní a hlavně v současné době, ale ono to není jenom v současné době, to už je starý jak lidstvo samo, tak když se někde objevilo nějaké uskupení, tak se tam byli lidé, kteří razili určité teze, určitý program, moderní slovem řečeno. A ti lidé tomu věřili, jenomže potom se dostali do společnosti nějakých jiných lidí a postupně se jakoby odrozovali, jakoby opouštěli ten svůj vlastní, to svoje nadšení a ten svůj program, a začínají hovořit buď korektně, a to buď je to ze slabé osobnosti, ale také se stává a velmi často, že ti lidé jsou ovlivněni a v podstatě začnou kopat za jiný manšaft. A to je nejhorší a stává se to. Jak se stalo u nás, u pana Volného. Přesně tak. A tak dále. Přesně tak. A u pana Jelínka já si nejsem jistý, jaký to je. No, budu se na to muset ptát. Ano, budeme se na to ptát, protože tohle je opravdu, jak jste tam zmínil, vážený pane kapele, já jsem od začátku podporovatel a členem SPD a opravdu takových krizí, co už jsme si zažili od toho počátku, jo, a toho dehonestování, napadání v práci, tam jsem měl furt prostě nějaký pošklepky, jo, na SPD a furt nějaký namalovaný na stolech nějaký čertíky a tak dále. A to všecko prostě člověk přejde, protože ví, že má tu pravdu. My si přece hájíme tu pravdu, my jsme zdraví, čistí lidé, kteří prostě chceme jenom tu lidskost. My nechceme nic navíc, my chceme normálně lidský žít. A ne tady podporovat LGBT a takovýhle věci. Když za to se dřív zavíralo, tyhle ty lidi, no a dneska se podporujou. Tak jo, Pepo, díky za podporu a dáme prostor taky dalším, jo? Taky. Zdravím posluchače Svobodného rádia a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl věrný posluchač Svobodného rádia, jeden z nejvěrnějších, Pepa ze Severu. A člen SPD, který to opravdu myslí upřímně a správně, a ten se nenechá odradit nějakými útoky. Tak podíváme se na další, na SMS-ku. Dobrý večer, pane kapale. Už v minulém týdnu jsem vás na toho neznámého poslance Jelínka upozorňovala, že ho tam SPD raději neměla posílat. Je to tragédie. Takhle budou SPD ty procenta ztrácet. Ať si tam udělá pan Okamura pořádek, kdo má chodit do ČT, jiné strany to tak mají, Iva. Paní Ivo, já o tom vím, že jste na to upozorňovala, ale já jsem minulý týden o tom nehovořil, protože jsem ten pořad neviděl. A já nikdy nehovořím o něčem, o čem nevím. Já jsem si to nejdřív musel vyposlechnout a teprve proto jsem o tom hovořil dneska. Ale každopádně jsem hovořil i v té první hodince o tom, že to mají všechny partaje, vytipované lidi, kteří smějí a jsou schopni
diskutovat ve veřejnoprávních, nebo ne ve veřejnoprávních, ale vůbec v médiích, protože na, a navíc ve veřejnoprávní médií nebo televizi, která je evidentně proti okamurovská, a já nevím, proč tam ten člověk byl. Ale každopádně mě nazvedl ze židle, protože nás hodil do stejného pytle, jako jsou ty falešné alternativy, které chtějí právě alternativu z nedůvěry hodnit. A panu poslanci Jelínkovi se to podařilo. Takže budu o tom ještě hovořit. Pane kapele, SPD buď vyměklo, nebo je pan Jelínek nasazen k destabilizaci tohoto hnutí. Mně osobně se zdá měkký i pan Radim Fiala a poslední dobou i pan Koten. Myslím, že hnutí ztratí své radikální voliče. Ivana, paní Ivano, o tom jsem také hovořil, já z toho mám také strach. Když jsem se posledně, nebo předposledně, nebo kdy tady byl Tomio, tak bavil, tak jsme právě o tomto hovořili, ne ve vysílání, ale po vysílání. A on říkal, že když chce SPD získávat i neradikální, ale středové voliče, takže musí být diplomatické. A já jsem mu tehdy na to říkal, ano, vy máte, zatím to vypadá, že máte 10% radikálních voličů. Ale měli byste získávat radikálním jednáním další voliče, kteří by přecházeli právě pro tu obojakost a takovou beztvarost těch ostatních politických stran. A tím, že budete jako oni korektní, diplomatičtí, můžete ztratit i to své tvrdé jádro. I to jsem Tomiovi Okamurovi říkal. Já jsem, nejsem členem SPD, nejsem členem navíc vůbec vedení SPD. Nicméně jsem podporovatel SPD už jenom proto, že to je jediná politická strana nebo hnutí ve sněmovně s vlasteneckým programem a s programem, kterým jde, řekl bych, od srdce. Přímá demokracie. Já jsem o ní usiloval od roku 92 ve svých článcích, v novinách tištěných ještě, v debatách a tak dále. A oni, SPD, toto naplňují. Bohužel musíme tlačit, my, příznivci a hlavně členové SPD, budou muset tlačit na vedení SPD, aby zůstalo radikální. Aby zůstalo tak radikální, čímž si získalo o něch 10 nebo 11% voličů. Protože jakmile takový nebudou, tak budou cestou, no řekněme, ČSSD. A to já bych si v žádném případě nepřál. Opravdu v žádném případě ne. Aha, takže tady mi pan Jaroslav upozornil, že jsem si splet poslance Jurečku s Bartoškem. Já si je pletu, ty dva pány. Omlouvám se všem, nebyl to Jurečka, byl to pan poslanec Bartoška, ale ono to je stejné. Jurečka je předseda, Bartošek není předseda, nebo Bartoška. A v podstatě všechno platí až na to, že to nebyl Jurečka, ale Bartošek. Takže díky, pane Jaroslave, za upozornění. Stane se, já si je pletu tyhle ty dva lidi dost často. Tak tady píše Milan Pavel, volíš SPD, že pan Jelínek je infiltrát, pryč s ním. Já nevím, jestli je infiltrát, to nevím, já bych si to, pane Milane, nedovolil tvrdit, nicméně by si na to měli v SPD zamyslet. Víte, já už si toto pamatuju, že se něco podobného kdysi stalo také v takové jedné nadějné straně. Ze začátku to vypadalo, že bude nadějná strana, jmenovalo se to Věci veřejné. A potom se tam začali odrozovat jednotliví poslanci, začali přecházet do jiného tábora a nakonec to vyústilo, že se jich 7 nebo 8 nebo odtrhlo a založila paní Karolina Pík, která se tam nikdo ji předtím neznala, dostala se tam jenom přes jméno Bárta
A podobně jako se dostávají poslanci na přes jméno Okamura. A ta se odtrhla a založila skupinu Lidem. Samozřejmě, že a právě tato skupina, ta Lidem, jak se nazývali, tak právě tato skupina těch bývalých věcí veřejných podpořila bohužel církevní restituce. A proto se odtrhli, aby mohli prohlasovat církevní restituce. Nevím, co jim za tom slíbili. A tadyhle to nebezpečí má každá nová strana, která se objeví na politickém spektru, která se dostane do parlamentu, protože všichni ti poslanci jsou pod velkým tlakem těch ostatních, takzvaně korektních, a ne každý to vydrží. A nemusí tam být za tom ani žádná korupce, peníze, já nevím, co ještě. Ne, každý je taková osobnost, aby to vydržel. Každopádně se domnívám, že by měli být vytipováni lidé z SPD, kteří budou vystupovat v médiích, a měli by to být lidé fundovaní. A jsou tam takoví. Paní Ivana sice psala, že i Radek Koten přestal být radikální. U mě, když byl, tak mi nepřipadal být málo radikální. A každý není bíjec. Někteří jsou uvážlivější, ale každopádně jsem přesvědčen o jedné věci. Jakmile SPD ztratí ten drive, ztratí ten radikalismus a ztratí odvahu se postavit proti proudu, a jestli tam bude zákon o nějakém šmírovací zákon o tajných službách, tak se nemají zdržovat. Ale rovnou říct, že jsou proti tomu. Aby tady další nebezpečí i pro voliče SPD, a to je Trikolora. Ale znova opakuji, je to zásadní rozdíl v největším názorovém směru SPD a Trikolory. Zatímco SPD má s přímou demokracií ve svém názvu, Václav Klaus mladší proti přímé demokracii horuje a není zastáncem přímé demokracie. Naopak je zásadním odpůrcem. A to by se měli ti lidé, kteří mi to taky psali, že jestliže bude SPD takto málo radikální, že budou volit Klause mladého, no mladého, tak je padesátník, takže mladšího řekneme, ale tito lidé si musí uvědomit jednu věc. Zahodili by tím sebemenší šanci, která stále ještě existuje, na prosazování přímé demokracie. A já jsem přesvědčen, a tvrdím to už řadu let, že přímá demokracie je tou nejlepší demokracií, která existuje. Tak, telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Stand-up z České Budějovice. Pane Kapal, předsedou KDU ČSL je Marek Výborný. Aha. A Bartošek je ten nejškaredější člověk poslanecký sněmovně. A už tenkrát o něm říkal pan Okamura, že když ho potká, tak to je, že jde z něj strach. A má pravdu, jako jo. Já jsem ho viděl. Ale to je mimo hru. Jinak jsem vám chtěl říct jednu věc. Ta štvavá vysílačka, veřejnoprávní rádio, ty mají jeden pořad, který se jmenuje Osobnosti plus. A vaše osobnosti, které vy si tam zvete, tak ty jsou teda potom mega plus. Protože ty na té štvavé vysílačce neřeknou nic, akorát se tam furt nějaký floskule a všechno se bagatelizuje a to nebezpečí nehrozí, a když tak hrozí, tak od východu. Jo, a to je pořád dokola, do kolečka. Ale já, když vás poslouchám z archivu, protože opravdu nemám tolik času, ale dneska jsem si ten čas udělal, tak jsem si poslouchal pana, minule jste tam měl v pátek to politologa, pana Krejčího. Oskara Krejčího, ano. No, výborný člověk, já o něm nevěděl, takže vy otvíráte všem posluchačům Svobodný rádia oči a taky noví lidi. Za to vám děkuju. Ano, teď tady budeme mít, a to je, už jsme tady měli pana Michala Semina, také se ho neznali, bude tady znova. Slyšel jsem o ní, taky. A budeme tady mít i, budu oslovovat paní, která doufám, že mi přijde do rádia,
která je hlavní osobností pro kradení dětí i v České republice, se už v juvenilní justice, jako Barnevernet v Norsku, tak už tady se to taky děje. Jo, tak i s tou paní bych tady chtěl mít hovory. No a uvidíme, snažím se získávat stále nové a nové lidi. Byl tady pan Aleš Přichystal poprvé. Taky jsem slyšel. Byl skvělý, protože to je člověk, ano, který je schopen dát opravdu konečně tu zemskou domobranu do latě, tak, aby to fungovalo, abychom se uměli bránit a mohli bránit. Takže takové lidi já se snažím sem dostávat, ano. Jinak jsem vám posílal maila pod mailovou adresou Šnek 210, něco jako pojednání o mezinárodní kamionové dopravě. Aha, máme, ano, ano. A to jsem posílal i panu Kotenovi, protože jsem s ním mluvil tady v Budějcích na schůzi SPD. No a tak, když si to přečtete, tak když tak... je to docela zajímavé, jakoby ta práce, dneska o tom byla řeč na Radiožurnálu, tak tam byl nějaký nedouk, který neví ani, jaká je maximálně povolená rychlost pro ty auta na 3,5 tuny. A byl tam zase samozřejmě, o čem nevěděl, a docela jakoby tím naprty šoféry, protože tomu tam volali, to byl jakýsi interakcí pořad. A takovýhle lidi, když potom rozhodují o tom, co se má dělat nebo nemá, neví o tom vůbec nic, tak je to neštěstí vůbec. A já se vás zeptám, no, vy znáte někoho z vedení ČESMAT? Ne, neznám. Já tady mám místopředsedu, bych se mohl pozvat místopředsedu ČESMADu. To je Českýho svazu. Já to vím, co to je. No. Ale to je organizace, která, to je mrtvej brouk, pane Kapal. To, ty vymýšlí kravinu, ty ještě tomu lejou olej do ohně, to je k neštěstí. Ty se nepostaví za ty šoféry. Jako když se tam budete číst, tak tohle všechno mohl ČESMAD uhrát. Jo, pro český. Neudělali nic, ještě řekli, uděláme to i v Čechách, ty represe. Nesmyslní represe, které se dějou na západě, co dějí Němci a Belgičani. A jak se za vás staví majitelé firem? Majitelé firem je to tak, že majitelé firem, a to nemluvím za jednu, ale za obecně skoro za všechny, tak ty jenom tak kňučí, a co máme dělat? A neudělají nic. Nic. A kdo teda podle vás by mohl něco udělat? Já jsem právě to chtěl, proto jsem to dával tomu panu Kotenovi, jestli by to jako, nebo já jsem mluvil i s docentem Pánem o tom, ten mi to dělal na to, jakoby takhle, já bych to nějak dál nepustil, než bych si to nechal zkontrolovat. Docent Pána je Jovický SPD a s tím jako jsem v kontaktu a on taky publikuje na parlamentních listech a to, tak jsem mu to dál kontrolovat, jestli to je jakoby rozumný článek nebo není, jako pojednání nebo komentář k tomu, protože toho je strašně moc, jo. To jsem tam vzal jenom takový vypích body, který jsou nejhorší, asi tak, co nejvíc jako obtěžuje, ale to je jenom takový zlomek toho všeho. Já to můžu příští týden v pondělí, protože jindy to nejde, tak to není je možné, že to přečtu tedy, ano? No, můžete, já to vidím, když jsem vám to dal dobrovolně, tak můžete jo. To přečíst. No, tak jo, tak já to budu v končelí poslouchat, když se tam vejdete, když se tam s pořadem vejdete, jako s časem. Dobře, díky. Díky za zavolání. V říjnu se sejdem zase. Ano, 12. října v sobotu. Dobře, tak jo, mějte se fajn. Taky, naschranou. Tak máme tady už, čeká další telefonát, tak já ho vemu, tak teď ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý, tady paní Irena, nemohu se k vám dovolat, asi mě tu zablokli. Ale ne... Já jinak volička SPD. Paní Ireno, můžete se dovolat, ale když je obsazeno, tak se nedovoláte. Ne, ono to je normálně nedostupné, to je schválně vyplé. Ne, to není u vás. Tak povídejte. Tak já povídám jenom prostě, že ti, co zradí, tak ty budou plakat krvavé slzy. My jsme pro vlast a teď vidějou výsledky. Vidějou tyhle výsledky hodit pod vlak, rozřezat ženu a tohle tu přivádí normálně a ještě je, on byl prej ještě v ODS kdysi.
Takže my jsme s váma a my chceme zachránit tuto vlast. Ano. Nenechte se nachytat. Volte SPD a ty lidi, kteří prostě jsou špatní, ty budou uklizeň, vždyť se uklizijou sami. Vždyť on se sám uklidil. My jsme to prohlédli a vidíme pod vlak hozené dítě, rozřezaná ženská, pobodané a takové, to se vám líbí? A to se vám líbí, když vás sudeťáci rozkrádají tento stát? To se vám líbí? Takhle dělat, my chceme žít krásně, my chceme svobodně žít, my chceme mír, my chceme pro děti a ne znásilňování děti, pedofilně děti, chlapečky, holčičky. Toto se dělá a ti, co zradili, ti jsou vlastně pro tady tyhle mrzké věci a pro tyto vraždy. Však budou plakat krvavé slzy tam ti, co zradili. Jinak dobrou noc přeji. Dobrou noc a děkujem. Jsem SPD, Irena. Paní Jirenko, dobrou. Tak to byla paní Jirenka. Známá. Podíváme se na další SMSku. Dobrý večer, doplním pana Pepa ze Severu. Je jen dobře, že zrádce Volný udělal, co udělal. Objevily se řeči, že SPD je stejně jako ANO, stane jednoho muže. Volný se nechal slyšet, že chce pokračovat v ideálech SPD. Tak aspoň teď mají všichni dvě možnosti. A vidíme, koho berou lidi vážně. S přáním dlouhodobého dobrého zdravíčka vám a všem věrným posluchačům, Lubor Pešek z Brna. Děkuji, pane Lubere, za to zdravíčko, protože, jak už to říkal Pepa ze Severu, tak já na tom jsem podobně. Já v zimě nedostanu rýmu, nedostanu málo kdy a když je horko, tak mě to nějakým způsobem přepadne. Prej to je tím, že piju studené pití, no tak já nevím, uvidíme. Takže co se týče těch zrádců, víte, já nevím, jestli byl pan Jelínek, jestli zradil, anebo já bych si to netroufal říct. Já bych řekl, že byl jenom velice korektní. Víte, ono totiž ta korektnost na jednu stranu je dobré, když jsou lidé korektní, protože když nejsou korektní, tak mohou být někdy hulváti. To taky známe, takové lidi, kteří jsou hulváty. Ale ono, ta krásně česky se říká korektnost od samcať pod samcať. Někdy ta korektnost potom už aspoň v mých očích vypadá jako slabost. A to ty velmi silní protivníci, kteří tam proti ním stojí, to dokážou využít. A tady se ještě vrátím k tomu, co mi poslal pan Jaroslav. Takže, já, abych se vám přiznal, tak já, co se týče KDU-ČSL, tak já je moc nesleduji, protože KDU-ČSL od jak živá, od 89. roku pro mě byla nedůvěryhodná strana. A řeknu, proč byla nedůvěryhodná, z jednoho prostého důvodu. Zaprvé jsem s touto stranou měl velmi tvrdé osobní zkušenosti v době svého zastupitelství, nebo když jsem byl zastupitel, protože já jsem byl poprvé v zastupitelstvu od roku 90 do roku 94 a potom jsem měl přestávku a pak jsem tam byl znova ještě několikrát. Ale v těch prvních letech jsme měli neskutečné boje právě s KDU-ČSL. A díky KDU-ČSL a jejich tehdy ještě velkému vlivu v městě, které bylo hodně katolické, protože, co si budeme povídat, Stará Boleslav je významným městem, co se týče katolické církve, protože tam je kostel na nebevzetí Panny Marie, kde se už od první republiky konali pouti k panence. Nakonec Vojtěch, myslím, že to byl Vojtěch Jasný, byl i film o tom procesi k panence, nevím, kdo to natočil, a takže to bylo právě procesí k té naší panence ve Staré Boleslavi. Takže tam byla po tom 90. roce ta lidová strana velice a velice silná. Byla druhá nejsilnější strana po tehdejším občanském fóru a měl jsem s nimi velmi špatné zkušenosti. Potom byly dále špatné zkušenosti v celostátní politice s působením pana Luxe, kteří měl asi, já nevím, 5, 6, 7, já nevím, kolik pár poslanců a hejbal českou politikou. A od té doby to tyhle ty pánové z té lidové strany nebo KDU-ČSL tak to takhle koulí dohromady.
a posledního předsedu, který se jeho, jsem si pamatoval, tak to byl Bělobrádek, onen kamarád sudeťáků. No a teď pamatuju si starého lidovce Výborného, teďka snad ústavním soudcem, jestli se nepletu, nebo soudcem kasačního soudu, teď nevím. Ale ostatní ty, abych se vám přiznal, tak já je moc nesleduju. Ale ten Jurečka, to je byl ministr zemědělství a ten tehdy obhajoval Řepku. A tak jsem říkal, že to je, a potom vypadají skoro stejně jako ten Bartošek, nebo Bartoška, nebo já nevím, jak se jmenuje, jestli je to Bartoška, a, nebo Bartošek. Tak se nedivte, že jsem si je spletl, ale každopádně si tam naběhl na vidle a každý normální člověk by mu to omlátil vo ústa. No a pan poslanec Jelínek souhlasil s tím, že v podstatě alternativa je bezpečnostním rizikem pro zemi. Jestli my jsme bezpečnostním rizikem pro zemi, tak kdo tedy není? Asi ti, kteří v podstatě chtějí jenom to, co chce tady ten demoblok. Jak už jsem o tom hovořil. Tak já teďka tady mi paní Ivana psala, že lidé volí toto hnutí právě pro její nekorektnosti. Nekorektnost tedy SPD. Ano, paní Ivano, já si to myslím taky. To byly radikální voliči, kterým se líbily radikální názory Tomia Okamury a SPD. A právě díky té radikálnosti dostali tolik hlasů, kolik dostali. Protože ti lidé, kteří je volili, a bylo to přes 500 000 voličů, víc jak 500 000, já teď nevím, jestli 530 nebo 560, to je jedno, ale přes 500 000 voličů je volilo právě proto, že si uvědomovali nebezpečí, které se na nás valí, a valí se na nás stále větší a větší nebezpečí i tím, že přitvrzuje, a to tak, že velmi přitvrzuje Evropská unie ve snaze vytvořit evropský superstát s totálním zničením členských států, co by suverénních států. A samozřejmě SPD se tomu bránilo a čím radikálněji se tomu bude bránit, tak tím víc lidí, aspoň tak se tom domnívám já, čím tím víc lidí, kteří nechtějí být úplnými otroky, by se k ním přidávalo a volilo je. Ale jakmile začnou právě být korektní a ta korektnost, jak jsem už říkal, se může použít taky někdy považovat za slabost. Já osobně se domnívám, že on to pan Tomio Okamura vysvětoval tím, že v Holandsku Geert Wilders byl neustále radikální, radikální, radikální a nakonec se od něj ty lidi odvrátili a volili někoho úplně jiného, který, a nedostal se ani do Evropského parlamentu, který tak radikální nebyl. Ona to je otázka diskutabilní, ale já se domnívám, že na toho pana Bartošku si ten pan Jelínek měl opravdu vyskočit. Teď mu přímo nahrál. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kalpale, posluchačka Valenta. Zdravím. Procesík panence Vojtěch Jasný se mi zdá, že to... A já mě se to zná taky, já jsem to říkal, ale radši jsem řekl, že nevím přesně. Já se chci teď zastavit, docela mě zarazilo, dlouho o něm nebylo slyšet. Jan Schneider, pamatujete na něj? No jistě, s ním, ano. No. Ta, jak pak jsem volal, já jsem říkal, mám podezření, že je to zednář. O to silnější podezření mám ještě teďkon zesílilo, protože se chystá něco a něco se určitě chystá, protože zase začíná psát ty svoje články na Parlamentních listech, takže tohle to mě zarazilo. A pak jsem chtěl ještě jenom říct,
O víkendu jsem se díval na, já teďko nevím přesně, jak se ta mezinárodní organizace jmenuje, IOM, jak sleduje ty migrační toky. Mm-hmm. A teďko mě to dalo, prostě viděl jsem, že celou tu dobu od počátku té migrační krize bylo kolem těch 20-30 tisíc migrantů, že prošlo těma hranicema na ty, tam jsou zaznamenány ty státy jako Španělsko, Řecko, Itálie, Malta a tak dále. Ale když teďkon jdeme té 2019, tak to všude tak se pohybuje kolem těch 9 tisíc, jo, což je v době, kdy je léto, půlka leta, tak je to poměrně málo. A mě teďkon napadlo, ty bláho, oni vlastně se snaží pomocí té raketelovej a pomocí jakýchkoliv akcí, teďkon se strašně vykládá o tom, že teďkon zachránili tolik migrantů a nechtělo je přijmout Španělsko a nebo Itálie a tak dále, nebo ostatní státy si je přerozdělili, tak zase prostě oni se snaží, aby se o tom zase víc mluvilo a přijímalo se těch migrantů zase v nestenčené míře a snažili se vyvolat prostě v těch lidech zase zodpovědnost a kdo ví, co však to známe. No. Tak jenom tohle mi to dalo tu souvislost, proč ta raketová vlastně je řízená. Jo, proč si myslím teda, že je řízená a že jí jako nasadili na to, aby vyprovokovala tu diskuzi mezi lidmi. Jo. Pane Pavle, já se taky domnívám, že je řízená. Ona dělala přesně to, co měla za úkol udělat. Ona dokonce věděla, že se jí nic nemůže stát. Ano. Protože v podstatě, kdyby se jí něco stalo, kdyby jí tam zavřeli, a dostala, já nevím, 15 let, takže by to byla, teď to řeknu trošku v uvozovkách, nadsázkou vyhlášení války Německu a to si Itálie nemůže dovolit. Protože Německo je nejsilnější ekonomika a je to propojené. Na druhou stranu, ona i ta Greta, která teďka se uměle udělala, to autistické děvče, tak i ona má jeden jediný úkol, vzbudit soucit a poblbnout mladé lidi, kteří ty školáky, ty stejně staré jako je ona, kteří si řeknou, ha, ta to dokázala, tak já musím taky bojovat a takhle. A je to jenom kvůli tomu, aby ještě více zotročili evropský národ. A co se týče pana Jana Schneidera, já mám naprosto stejný názor jako vy. Ten jeho článek jsem četl samozřejmě. A zkrátka a dobře, u nás v rádiu pan Schneider místo nemá. No, tak to je správně. Tak jo, mějte se pěkně, perfektní pořady, poslouchal jsem i páteční pořad, takže výborný všechno. Děkuji. A mějte se pěkně. Naschledanou. Tak ještě bych se, to jsem se nezmínil, tady píše Ivana další SMSku, že ten Milínek byl pod palbou jak Bartoška, tak ale i moderátora. Asi tedy nevěděl, čí je, píše Ivana. Právě proto říkám, že tam mají lidi, kteří jsou zkušení a umějí se v tom pohybovat. Protože já bych si z nich udělal úplně srandu. Jestliže tady lidovci jezdějí do toho, do Mnichova a zvou sem sjezd sudeckých Němců do Prahy. No teď to je přeci téma jako hroma, utlouk bych je s tím. A toho redaktora, toho krásně lze utřít velice rychle. Tak to je jasné, ale to je přesně, paní Ivano, to, co říkám. Do médií a zvláště do nepřátelských médií by měly být posíláni pouze lidé, kteří si s tím dokáží poradit. Pokud pan poslanec Jelínek jenom byl tak vystresovaný a byl tak neobratný a tak nekomu neuměl tak argumentovat, tak je to zase chyba toho SPD, že tam takového člověka pustí, protože uškodil. Já jsem to teď počítal a můžu vám říct, že jsem dostal
21 mailů po tom pořadu, kde mi lidé, příznivci SPD a naši posluchači, tak kde mi píší, jak je nadzvedl. On v podstatě SPD strašlivě uškodil tím, že souhlasil s tím, že alternativa je bezpečnostním rizikem státu. Ano, pro pana Bartoška, pro pana moderátora, nevím, který to byl, že mě nezajímají, pro demoblok a pro podobný vlastizrádce je ta zpráva alternativa bezpečnostním rizikem. Protože kdyby náhodou jsme tady vyhráli, ubránili jsme se té vlně a snahy zničení suverénního státu a migrací a islamizace a došlo by pod její nalámání chleba, tak by tyto lidé měli velké problémy. Jenomže ono se k tomu, jak to tak vypadá, nedospěje, protože je tady velmi malá vůle k tomu, aby byla změna. Velmi malá, protože pan Andrej Babiš není ten premiér, který by usiloval o uchránění České republiky. Už jsem o tom hovořil v pátečním pořadu s profesorem Oskarem Krejčím. Oligarchové, kteří mají finanční napojení na západ, na východ, kamkoliv, by neměli chodit do politiky, protože jsou vydíratelní. Pan Andrej Babiš je toho názorným příkladem. A jak vidíme preference, tak samozřejmě jsou zkreslené, ale pan Babiš a ano, není právě mainstreamem a demoblokem moc milované, takže tam lze říci, že to skoro odpovídá, tak přece jenom je vidět, že národu se vede dobře a nevadí to většině těch voličů, že to je dočasné. Jenom dočasné. Že potom přijdou zlé časy. A já se obávám, že ty zlé časy pomalu začínají klepat na dveře. Protože už jsem nedávno četl někde, že Pepo, vydržte ještě chvíli, dobrý večer, já to jenom dořeknu, no. Že už mají větší i banky ve Spojených státech, Anglii, tak už mají problémy. Ona světová finanční krize, kterou předpovídá profesor Petr Staněk, tak ona už klepe na dveře. Tak, co jste ještě chtěl, Pepo? Chtěl jsem právě tý korektnosti, vážený pane Kapale, zdravím znova posluchače Svobodného rádia. Ta korektnosti jsem je naučil, vážený pane Kapale, vy v roce 2016. Protože jsem byl taky sprostý, taky mě to vadilo, měl jsem různý blbý připomínky, souhlasím, že blbý. A korektnost se mě naučil vy, ale dneska, teď, to je vlastně dva, tři roky dopředu a ta korektnost se změnila vlastně v boj. V boj o suverenitu, boj ano, ano. O vlastní hrdost, jo, o vlastní sebezáchovu a tak dále. Dneska už to o korektnosti opravdu během dvou let není. A pokud se ta korektnost nezmění razantním způsobem, tak jak se tady bavíme, tak oni do těch 5 let si udělají, co budou chtít. Jo, takže... Je to tak. Já se taky domnívám, že co se týče jednání s blížním svým někde v hospodě, tak tam je lepší být korektní, protože nebo slušný, ne korektní, slušný. Je to správný být korektní. Ale to, zároveň neústupný a argumentačně dobrý, jo. Ale dneska korektnost už spadá do nějakých spodních tabulek něco jako xenofob. No, korektnost někteří počítají za hloupost. Za slabost. No, a ono se to mění. Právě, že ty lidé, kteří si to neuvědomují, tak oni si nedokážou u slova korektnost, jako oni si to slovo nedokážou převíst. Jo, co to znamená. Jo, takže pro ně to je korektně
Jo, oni si řeknou, ale to přece není tak, korektní nadávat. Tak si, zaměňte slovo korektní za slušný. Korektnost za slušnost. Přesně tak, tak to má být ale přísný. Ale tyhle mladí, já se bavím o těch mladí, že oni nevědí, co je slovo korektně. No. Oni si to korektně představují něco jako antifa, víme tomu, jo. Asi jo, já nevím, asi jo. Duhový pochody. To pro ně je asi korektně, no. Asi jo, asi ano. Tak jo. Pepo, tak jo, dobrou noc. Krásnou dobrou noc. Taky krásnou dobrou noc. A nejenom vám, ale všem posluchačům, protože já se podívám, jestli tady ještě nemáme nějaké nezapomenuté SMSky. Tady ještě domů, já to přetáhnu chvilku. Dobrý večer, vážený pane Vladimíre. Chtěl jsem vám poslat malou nápovědu k nejhorší ozonosti novodobí dějin ČR ochlastu Havla, ale už jste ho docela správně zmínil. Škody, které napáchal, jsou nevyčíslitelné. Nepochybně větší než součet škod způsobených nacistickou okupací i 40 lety socialismu, zejména pokud k tomu, co rozjel, připočteme všechny ty slouhy, zloděje a korupčníky. Chtěl bych se dožít, když se s nimi zúčtuje. Myslíte si, že je nějaká šance? Jirka z Pardubic. Pane Jirko, šance je vždycky. Šance je tam, kde je vůle národa. Pokud bude většina národa, většina voličů chtít, aby byla šance na zúčtování, tak by musela volit takovou stranu, která to chce udělat. A nesměla by volit stranu, která to chce v podstatě jako doklepávat. Takže je to vždycky jenom na lidech. Tak já vemu ještě jeden telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, Luboš. Dobrý večer, pane Kapele. Já se chci jenom zeptat krátce. Já jsem vám posílal 5.7. mail s odkazem na rozhovor s panem Jindrákem. Jestli se to si vyslech, respektive případně modláte pana Jindráka pozvat, protože to byl zajímavý host. Děkuju, naschranou. Tak já jsem, musím přiznat, že já jsem ten mail asi nečetl, protože nevím, kdo to je pan Jindrák, takže já se na to podívám. Tak vemu ještě jednu tady SMSku. Bartoška je v jednání ten nejhorší, dává podpásovky, bohužel je tím známý. No a právě proto by ho měli krásně, mohli tím sureťákama utlouct. A ono udělalo se to. Pane Kapale, Jurečka vypadá jako sedlák a Bartošek jako SSák v přibýlých se zlým mrazivým pohledem. Marie Skladna. No jo, to máte pravdu, on měl brejle, on vypadal podobně jak Himmler. Máte pravdu, tak už si to budu pamatovat. Díky moc. Takže vážení přátelé, to byl dnešní pořad premiéra od 19 hodin, protože si myslím, že je to tak lepší. No a tak ho budeme tento pořad vysílat vždycky od těch 19 hodin. No a my si teď dáme něco příjemného na závěr, dáme si alžbětinskou serenádu, předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.